Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Lucie Šafářová, pětinásobná vítězka Grand Slamu ve čtyřhře, čtyřnásobná vítězka Fed Cupu, finalistka v singlu 2015 na Roland Garros v Paříži, bronzová z roku 2016 ve čtyřhře z Ria. Její příběh si můžete přečíst v nové knize Bez frází, již v šesté, je to titulní příběh a můžete si ho přečíst pod názvem Bonus a zakoupit si tuto knihu můžete již na našich webových stránkách. Lucko, ahoj. Ahoj, to byl krásný úvod. Ježíš, děkuji. Tak zasloužený, samozřejmě zasloužený, jak jinak. Ty jsi teďka v Lucembursku na turnaji Legend, díky, že jsi si udělala čas. Hrajete ho o tomhle vlastně v konci tohohle týdne, nicméně tento podcast půjde ven 30. října, takže tak. Ty jsi, jak už jsme zmínili, titulním příběhem naší šesté knížky. Tak jaký to vůbec pro tebe bylo, když jsme tě oslovili? Tak bylo to hrozně milý a děkuji za oslovení. Já samozřejmě vaši práci sleduji a fandím ji. Myslím si, že je to hrozně hezký, protože někdy se ty sportovci vlastně skončí a hrozně rychle se na ně zapomene se na všechny ty příběhy, které někdy byly komplikovaný, někdy byly méně komplikovaný. Taky Tomáš už s váma dělal příběh, takže jsem vlastně viděla, jak to trošku probíhá, takže jo, jsem moc ráda, že můžu být součástí. Tak z toho máme radost, dostaneme se určitě ještě k tomu. Tomáš, jak jsi zmínil, tak já si myslím, že absolutní většina ví, ale teoreticky pro ty, kteří by nevěděli, tak tvůj přítel, s kterým máte, nebo tvůj partner, s kterým máte dvě děti, krásné dvě děti, je Tomáš Plekanec a jeho příběh je součástí první knihy, jmenuje se Do detailu, takže ten určitě taky doporučujeme. A v tom příběhu třeba o Tomášovi dověděla se něco, co se o něm nevěděla? Asi, teď si jako takhle asi nic nevybavím, jo, tak my se bavíme se samozřejmě hodně o hokeji a hodně jsme si toho jako za ty, už nějaký pátek spolu jsme, tak jsme si toho hodně řekli o těch našich příbězích a musím říct, že určitý míry jsme tam spoustu věcí jako měli podobných, takže jo, tak dva sportovci, no. Dva sportovci a je u vás často jako sport tématem k diskuzi? No, jako já asi jo, do jistý míry. Myslím si, že sportem žijeme oba dva, že to máme prostě hrozně zakotvený v těch našich lifestylech a u nás to ráno sportem začíná, večer to sportem končí, takže, ale spíš tak, jakože nás baví všechny různý sporty, není to jenom o pro mě tenise, o něm, o hokeji, když on samozřejmě tím, že je aktivní, tak těch témat, jako tam je víc o tom, jako furt jezdí na zápasy, my mu jezdíme fandit a tak, což už já, když nejsem aktivní, když teď vlastně tento týden ano, tak už to tak tolik není, ale spíš jako hrajeme od badmintonu přes paddle sport, přes jako ping-pong, prostě všechno možný, takže nás to baví a já musím říct, že on je velký sportovní blázen a já asi taky takhle, takže jsem ráda, že i ty děti jako jsou akční, aktivní, že jsme taková velká sportovní rodina. O vás je známý, že jste velmi soutěživý doma. To jsme, no. To s těma sportovcima tak souvisí. Třeba teďka před natáčením můžeme prozradit divákům a posluchačům. Určitě Tomáš bude mít radost, tak protože já vím, že Lucka s Tomášem si neustále o něco střihají. Můžeme se pak za chvíli dostat o co a k čemu až se dostali, o co nejzajímavějšího si střihali. Ale jen tak, protože jsem to věděl, tak jsem to zmínil, tak si střihli jen tak pro radost a Tomáš teda vyhrál. A bylo na něm teda vidět, že má velkou radost. Velkou radost, protože on většinou prohrává, takže teďka o to víc jako to pro něj jako znamenalo, ale bohužel se o nic nehrálo, no. Pro mě. já si to štěstí snad schovávám na večer, protože mám zápas. O co si nejčastěji stříháte? Tak o různý věci. Samozřejmě oba dva neradí povlíkáme postele, takže to je velký téma na stříhání. Potom je to o přebalování, když jakoby s dětma, že Olík má ještě plínky, takže o přebalování. No a pak jako různě třeba, když se někde něco zapomene, tak kdo se vrátí a takhle. No. Já mám samozřejmě velkou radost, že
Vy máte teďka, jak jste na tom turnaji legend v tom Lucembursku, tak vy jste poprvý od narození vašich dětí sami dva. Tak díky, že takovouhle porci času si dala bez frází, to je třeba zmínit a valorizovat rozhodně. Takže děkujeme ještě jednou za to a užijte si to, užijte si ten váš takovej jako takovej svým způsobem takovej honeymoon. Takže, tak. No, tak jako je to, ti, co mají děti, chápou. Chápou, chápeme to. A máme tam tu emoci, jako jaký to je. Přesně tak. Takže... A ono to teda vyskytlo i tím, že jako bohužel Tomáš teďka má zranění a nemůže podávat výkony, protože jsme si dělali srandu, že dnešní programu začíná v 6, že se dívá na Kladno a pak teprve jako já jsem teda až ten další, cože tady se bude dívat na můj zápas, ale jinak by samozřejmě byl aktivní na ledě. Takže všechna negativa je zase zranění mají i svá pozitiva, i svá negativa. Tak samozřejmě Tomášovi přejeme brzký uzdravení a návrat na led a jak jsi říkala, ono se to musí stupňovat. Nejdřív první highlight a ten větší bývá až druhý, takže, no, je, to je, pravda, takže je to v pořádku. Předskokaní jsou Kladno dneska. Tak, je to tak. Když se vlastně podíváme na to, že ty jsi vrcholová sportovkyně, máš doma vrcholovýho sportovce, tak mě zajímá, právě v čem ty dokážeš pomoct tomu Tomášovi, když on ještě jako vrcholově sportuje? Tak asi jakoby to pochopení, co potřebuje, co je okolo toho. A samozřejmě tím, že jako ty sportovci svým způsobem potřebují jako být sobci, tak a když máš tu rodinu, tak to není tak jednoduchý, takže i když teda do určitý míry to samozřejmě nejde, jako někdy si děláme srandu, že Tomáš má před zápasem mít třeba odpoledne po obědě spaní, ale hold někdy ty děti tě spát nenechají a skáčou tam po něm a kolikrát si říkám, to by bylo vtipný, kdyby to někdo viděl, jak někteří hokejisti se jako připravují a tady po něm skáčou ty děti, ale je to takovým, jako že chápu jako a hlavně mu to i přeju, aby ještě jako vydržel co nejdýl, protože si myslím, že je to skvělý, že i v jeho věku jako má pořád takovou výkonnost a i když je teďka jakoby zraněný a je to jako rok od roku asi těžší, tak si myslím, že na to pořád má a samozřejmě se snažíme rodina tomu přizpůsobit a aby pořád mohl. No. Když se dostaneme k tobě, ty to vyprávíš i ve svém příběhu, tak když ty jsi v oporu teďko Tomášovi, tak kdo tam byl pro tebe, když jsi potřebovala pracovat právě s těma momentama, který byly náročný, kolikrát velmi náročný, pardon. Tak samozřejmě jako první ten, kdo je s tebou na turnaji, je tvůj trenér, ale jako pro mě hlavně to byla rodina, zejména moje sestra Veronika, která tenis taky hrávala, pak se vlastně rozhodla jít jako cestou na univerzitu a vystudovat, takže se vydala jako jinou než profesionální cestou, ale celou tu moji kariéru vlastně se mnou prožívala od začátku všechny ty moje jakoby postupné krůčky a byla takovou mojí oporou a samozřejmě i máma tam byla takhle, máma zase byla ta, která se mu objezdila všechny ty dětský turnaje a i vlastně jakoby část těch juniorských, než jsem jako měla toho prvního osobního trenéra, takže ta se hrála obrovskou roli taky a táta byl ten, který mě k tenisu přived, takže musím říct, že všichni ty moji vlastně rodinní příslušníci se hráli tu svoji roli, ale segra tam byla jakoby celou tu kariéru jako takovej ten asi i mentor, protože to samozřejmě hrála ten tenis, chápala to a zároveň byla velmi empatická, že to viděla jako vlastně vždycky takovýma střízlivýma očima, no. Ludko, když jsi měla takovýhle tři pilíře, dejme tomu, nazveme to tak, rodinný, tak třeba měla jsi to rozdělen, takže vždycky nějaký téma si sdílela s určitým členem té rodiny? Tak hlavně to byla potom už ségra, protože s tátou jsme byli, jako my vlastně... Táta byl takovej hodně přísnej a pak už vlastně mě přenechal těm trenérům a víc jsem jako ten svůj tenis potom řešila s tou ségrou, teda nebo nejvíc s tou ségrou. A máma tam byla vždycky taková máma jako opora, ale ona nikdy ten tenis nehrávala, takže mu jako nerozuměla, takže vlastně ten, kdo jako byl pro mě tak nějak
nejvíc jakoby v tom sportu znalej a zároveň oporou byla ta ségra právě, no. Ségra byla nejvíc relevantní jako kámoška a zároveň jako tenisový expert. No, jo, jako samozřejmě. Ty říkáš, že taťka byl přísný, tak v jakém aspektu byl přísný? Tak byl přísný, jako byl takový, tak on byl svým způsobem, bych řekla, jakoby ten tenisový vizionář, že se jakoby vzhlídl v tom, že by chtěl mít doma tu světovou tenistku a tomu se všechno jako obětovalo. Svým způsobem taky blázen, protože to chce jakoby, asi to chce být trochu aj blázen, takže jsme strašně moc trénovali a tím, že on jakoby byl tenisový trenér, vlastně pracoval v Rakousku, tak vlastně až do těch 10 let jsem byla pod jeho vedením a opravdu jako byl, jako nic mě neodpustil, byl to hodně velký drill a občas taky třeba křičel, takže byl takový opravdu jakoby přísnej, ale na druhou stranu zase dneska, jako když to vyhodnotím, tak jsem mu za to vděčná, protože když bych vlastně nebyla takhle dobrá hned brzo, tak bych asi nedostala ty podmínky a ty návazný kroky by to nemělo, takže bez něj by to určitě nešlo. No. Na jednu stranu to, co poslouchám, tak říká, že byl přísnej, že to byl blázen v dobrém slova smyslu. Z druhé strany naštěstí dokázal zřejmě udržet tu míru, protože my máme ještě jiný příběh na bezfrází od jiné tenisky Daje Bedáňový a její tatínek, přestože to byl velmi známý trenér a tenisu rozhodně rozuměl, tak jako tu míru překročil. Tak díky čemu taťka udržel tu míru? No, já si myslím, že on jako na tom zas nebyl tenisově tak dobře, že prostě potom, když už jsem ho začala v těch 10 letech porážet, tak už usoudil, že vlastně správně usoudil, že vlastně už mě nemá kam jako posunout a že vlastně tím, že mě oslovili vlastně ten Prostějov a to Národní centrum a pan Černošek, tak vlastně zjistil, že tam jsou lidi, kteří vlastně by měli být kompetentní k tomu, aby mě posouvali dál. A vlastně mě pustil, což jak správně jakoby si řekl, že málo který rodič, který už nějakou tu tenisovou vědomost má, kolikrát i nemá, jako i takový příběhy tam jsou, tak pustí to dítě a nechá ho vlastně jít dál s někým jiným. No. Chce to asi i velkou vlastně důvěru v to, že to ten jiný člověk bude dělat správně a on tam teda vždycky jako byl v tom, že si to jako tak jako zezadu kontroloval, tak nějak mě jako pořád jako se snažil vlastně zjišťovat, jestli do toho dávám všechno a jestli makám a jako, ale nechal mě jít, což jako byl obrovský krok z jeho strany, no, správnej. Což bylo důležitý. Nicméně to pro tebe nebylo určitě jednoduchý. Ty jsi tam šla v 11 letech, jestli to říkám dobře, v 10, v 11 do toho Prostějova. Byla jsem tam, nejdřív jsem tam byla vlastně jenom nějaký 3-4 dny v týdnu a byla jakoby v Brně, protože jsem jako musela zase tím, že jsem studovala v Rakousku školu, tak jsem musela dělat vyrovnávací zkoušky a ještě jakoby i dělat školu v Brně, takže jsme to tak jako měli na půl a potom vlastně už od nějakých těch 13 jsem tam bydlela jako od pondělí do soboty a jenom v neděli jsem, nebo v sobotu odpoledne, v neděli jsem byla doma Brně, no. To nebylo jednoduchý, byla si tam, jak popisuješ ve svém příběhu, s dalšíma 4 klukama. No, to nebyla bohužel v tu dobu. Já tady dám jenom takovou vsuvku. Zrovna v tohle období, já si to nepamatuju teď přesně, víš, kdy jsem tě úplně poprvé viděl? Já nevím, jestli se mě to někdy říkal osobně, tohleto. Vy jste hráli s Bárou Strýcovou Debla. Bylo to, já si takhle to mám v hlavě, bylo to, myslím, na nějakém turnaji v Rakovníku. Mm-hmm. A hráli jste proti Angličankám. Mm-hmm. Tak to muselo být nějaký kvalifikace mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, něco takového asi, no. No, bylo to v nějaký mládežnický kategorii takový. My jsme měli fandit, protože já jsem vlastně rodinný přítel rodiny strýců. A jeli jsme vám tam fandit a já si pamatuju, ty jsi tam udělala jednu neskutečnou věc. Ty jsi podala a před tou Angličankou to spadlo 2x. To je mý první setkání s tebou. No vidíš, jak máš silnou asociaci. Takže to si pamatuju, když mi někdo řekne Lucka Šafářová, tak mě se vybaví hned tohleto. Nicméně zpátky.
Já se chci zeptat, protože to je zajímavý pro všechny. Ty víš, jak ten tenis je krásný a zároveň přísný právě, protože ta, dejme tomu investice, já nemám rád slovo oběť, já to beru jako investici. Investice, ať už je to rodina, osobní, tak je opravdu velká a vy jste, jak popisuješ, vy jste v tom hodně jako sami a tenis stojí jako spoustu prostředků. Jak to vlastně teda funguje? Tatínek, která uznal, že sportovně už tě neposune dál, bylo dobře, že jsi šla teda do Prostějova. A do toho, když jdeš do toho Prostějova, tak protože jsi byla talentovaná, tak oni tě nabídnou podmínky z trénování a jak popisuješ ve svém příběhu, tak oni si pak berou bonusy z případných budoucích vítězství, nebo jak to tam je? Když už jsem podepsala smlouvu vlastně se sportovní agenturou českou, s panem Černoškem, tak mě vlastně každý rok jako do těch 18 let, myslím, že to bylo do 18, teď si nejsem úplně jistá, dával nějaký jako balík peněz na ten rok, abych z toho mohla zaplatit toho osobního trenéra, to cestování po těch turnajích, který jakoby je třeba. A vlastně po těch letech to zase já potom vlastně určitý procenta z těch prizemanů, co mám, jakoby, co zase vydělávám, pak já na těch turnajích vracím. No. Takže takhle je to jako běžně nastavený, nemusí to být jenom Česká sportovní agentura, ale může to být i zahraniční. Plus minus možná nějaký věci se tam mění, ale víceméně to takhle jakoby funguje, že oni dají nějakou podporu, aby ten hráč vlastně mohl to zvládnout a vlastně ta vize obou těch stran je, že ten hráč to potom dotáhne do té světové padesátky a vydělá si už dost peněz na to, aby jim určitou částku nebo i víc třeba mohl zpátky. Rozumím. Ať si to dovedeme představit konkrétně, jestli můžeme. Tak třeba od těch 14 do 18, kdy se tady ten talentovaný sportovec, sportovkyně, konkrétně ty tady v tom případě, jako jde nahoru, tak co nákladově stojí třeba takový rok? No, tak dneska už to bude zase asi cenově trošku výš. Samozřejmě záleží, jak moc velký tým chce ten hráč mít nebo ho potřebuje. Dneska už je běžný, že nejezdí jenom hráč, trenér, ale že třeba má i kondičního trenéra, se pracuje třeba s nějakým mentálním koučem, který vyjede třeba jenom občas na nějaký jako hlavní turnaje, jo. A to strašně jako samozřejmě zvedá ten balík těch peněz, který ten hráč na ten rok potřebuje. Já si myslím, že tenkrát jsem se pohybovala okolo jako milion plus za rok, že milion byl úplně nejmíň, jako když se všechno poškrtalo a byl jenom ten tenisový trenér a hráč. A ještě třeba kolikrát jsem v Americe spala různě po housingích, že mě prostě někdo vzal do rodiny, jako, anebo nás vzal do rodiny a prostě jsme bydleli vlastně zdarma, že jsme aspoň neutráceli za ty hotely. Nebo prostě se bydlelo tak různě, jak to prostě vyšlo, ty nejlevnější varianty toho a samozřejmě buď se jelo autem, třeba se nemuselo jet autem, mohl se letět, ale radši se jelo autem, protože to bylo levnější, jo, takže prostě se hledaly ty nejlevnější cesty, aby opravdu ten balík těch peněz vystačil na celou tu sezonu a aby se objeli ty nejdůležitější akce, které jsou potřeba. V dnešní době teda to může být v klidu úplně dvojnásobek třeba, ne? Asi jo, no. Ale zase záleží opravdu, jako někdo šetří víc, někdo umí šetřit, jo, strašně záleží, jak člověk umí hospodařit, no, a taky hrozně záleží, když třeba pak už přijede, vrátí se zpátky a má třeba tu podporu toho svazu nebo toho národního centra a nemusí platit za tu halovou sezonu, která je prostě pro tenisty v Česku strašně finančně náročná. Kor v dnešní době s těma cenama elektriky, jak šly nahoru a tak, tak prostě je úplně běžný, že dneska stojí jako hodina haly třeba okolo jako až 700 tisíce korun, jako jo, to, teď už to třeba zase klesne, jako že klesly ceny nebo tak, ale když si člověk vezme, že má mít jako, že má hrát třeba 2-3 hodiny denně, jo, a teď k tomu ještě musí platit toho trenéra, ještě musí s někým dělat kondici a prostě nejde, aby si po intenzivním tréninku nezašel na masáž, tak ono opravdu se to hrozně nasčítá a pak je jako ta pomoc toho národního centra třeba, že nemusí platit třeba ty kurty nebo toho trenéra jako v té svý jako domovině, velmi velká pomoc. A pak mají třeba výhodu jako tenistky, které žijou na Floridě, kdy prostě tam jsou jako public courts, že jsou jako skvělý jako kurty a jsou otevřený od rána do večera, nic vás nestojí.
furt je tam krásně celoročně, jako, takže odpadá vlastně obrovský výdaj tady za tohle, jo, takže já vím, že teď mě někdo říkal, že je výhodnější letět na Floridu a pronajmout si tam dům a být tam, než platit halovou sezonu v Česku, jo. Fakt, jo. No, dokonce jako jsem se o tom s někým bavila, ale samozřejmě nevím, já jsem to sama jako nezjišťovala. Nebo takže taková rada pro ty, kteří nás poslouchají. No, možná. Spojit příjemné s užitečným vlastně. Není to je taky jednoduchá varianta, že rodiče většinou pracují a tak, a tak jako vyslat malý dítě jako potom na Floridu. Jasně. Není úplně jednoduchá. Jasně, ale jako inspirace to nemusí být pro někoho třeba, to může být zajímavé. Když se hraje většinově venku, takže i jako pro vlastně toho tenistu je to dobře trénovat venku. Ty jsi říkala, že bylo třeba za ty prostředky v oběd turnaje, ty nejdůležitější turnaje, a jestli tomu rozumím dobře, tak ty nejdůležitější turnaje to jsou ty juniorský Grand Slamy? Nebo co jsou ty nejdůležitější turnaje? Juniorský Grand Slamy a ty největší, řekla bych ještě třeba Ačko, jednička, dvojka, nebo jestli to teďka už, asi nejsem jistá, oni různě měnili teďka ty. Prostě jako, myslím si, že ten junior by aspoň těch jako třeba 15 až 20 turnajů za ten rok měl obět. Jako, no. Zase není dobrý už pak jet, ono můžeš jet každý týden turnaj, jo, a hrozně zase v tom tenise je to takový jako individuální, že záleží, někdo třeba prohrává v prvních kolech, takže vlastně nemáš nahraný ty zápasy a je dobrý pár turnajů přidat, nebo pak naopak se ti hodně daří a máš hodně moc zápasů nahraných a je dobrý zase třeba ubrat, aby toho jako nebylo moc, ono je jakoby náročný najít takovou tu střední ideální cestu, no, pak do toho, když už je hodně dobrý a přichází do těch ženských jako nebo těch dospěláckých kategorií, tak zase jakoby najít balans toho, kdy už jako úplně odejít z těch juniorů, nebo kdy tam třeba ještě zařadit pár těch největších turnajů a aby toho bylo jako dost, ale aby toho zase nebylo jako moc. No, ono to pak sklouzává k tomu jako sbírat ty body a pak vlastně člověk zjistí, že se jako hrozně přetrénovává a nemá jako, pak ztrácí takovou tu jako formu i chuť do toho a vlastně všechno to, co by tam mělo být, no. Rozumím. Skočíme zpátky a zároveň dopředu. Pak se dostaneš teda nahoru a začneš teda vydělávat ty peníze a ta agentura nebo ten sponzor logicky to chce zpátky. Jak je veliká částka jako procentuálně z toho, co se teda vrací jako zpátky? Tak to je strašně individuální na té smlouvě. Myslím si, že to bývá od třeba jako 15 po třeba jako 30-40%, je to hrozně jako individuální podle toho, jak se ty strany domluví. Vím, že třeba Dája Bedáňová, nevím, jestli jste se o tom bavili, tak ta tu smlouvu bohužel měla nastavenou jako velmi špatně, že musela vracet až 90% z těch výher, jako, jestli si to správně pamatuju. Tak tohle je pro mě nová informace, 90%, jo? No, myslím si, že to měla to procento prostě strašně vysoký a to pak už vlastně zase je hrozně těžký jako vygenerovat si ten balík těch peněz dostatečný, aby si spokryl tu sezonu, když jsi třeba zraněný nebo se ti nedaří nebo něco a vlastně tě to zase hrozně svazuje, no. To je lichva, ne? No, trochu až jo, no. A tohle předpokládám, že je taky individuální. Asi to není na furt, asi to je taky na nějaký období, který je třeba, nevím. To je taky jakoby daný, občas to bývá třeba daný jako jenom na pár let. Mm. To je do splacení té částky, kterou oni vložili. Jo? Mm. A to si myslím, že byl taky jakoby dáj případ, že vlastně jí se vlastně furt to jako převalovalo, že to nemohla jako s nima ukončit tím pádem. Že měla splatit celkovou tu částku a pak vlastně furt to jako narůstalo, že, když to jako, takže tam to měla jako v tomhle, asi blbě to ten tatínek třeba jako s něma vymyslel, podepsal. Hmm. Většinou třeba, nevím, na pět, nebo záleží, jak se dohodnou, ale okolo těch 5 let třeba se splácí zpátky, no. Hmm. Kdo tobě pomáhal s těmahle finančníma věcma? Nebo v tomhle rozhodně? Taky ségra? Tatínek tohle řídil ještě na začátku. Hmm. A později? Později už tak nějak jako, já musím říct, že jako tatínek byl takovej v tomhle, že byl jako, právě mě jako učil, ať jako hospodařím s těma penězma správně, ať jakoby, že mě jakoby vzdělával v tom smyslu, že
je strašně moc jako lidí, co rychle ty peníze utratí a pak jim vlastně nezbyde nic, jako abych vlastně myslela jako nejenom na to teď, ale i na to, jako co bude za pár let a potom. A potom i vlastně VTA, naše organizace, jako měla různý jako vzdělávací, oni mají vlastně systém, že když přijde jakoby novej hráč na VTA, tak vlastně prochází takovým vzdělávacím programem. Říká se tomu jako rookie hours. A v tom je vlastně nejenom to, že poznává tu organizaci, jak funguje ten tenis, jak funguje vlastně celá ta jako od A do Z, prostě všechno, tak je tam i vlastně to hospodaření s těma financema a právě jako to procento těch sportovců profesionálních, co třeba vyletí, jako vydělají obrovský peníze za rok, za dva a vlastně to všechno utratí a je hrozně moc bohužel těch případů, těch bankrotů, kdy ty lidi jako sice vydělali obrovský peníze, ale strašně rychle je promrhali a přišli o všechno. Takže a vím, já jsem sama vlastně seděla na tom hráčském boardu přes 10 nebo okolo 10 let jsem tam byla a měli jsme prostě my vlastně VTA ještě z každého turné ty hráčce jako určitý malinký procento dává na penzi, která se jako sbírá a pak teprve, když vlastně člověk dojde, já vím, do těch 55, 60, tak vlastně si může jako tu penzi vlastně odebírat, tak strašně moc hráček vlastně žádalo o předčasné vyplacení té penze právě proto, že se dostali jako do toho bankrotu. Fakt je hrozně smutný. Takže tohle to se... Zdravíme Tomáše, pro ty, co nevidí video, protože nás hlavně poslouchají na platformách audio, tak teďko přišel Tomáš, partner Lucky, tak ho zdravíme teďko do toho vysílání. Tomáši, klidně můžeš nakouknout. Klidně pojď pozdravit posluchače a diváky. Já nemůžu, já jsem nahatej. Tak to máme takový, tak vidíte autenticky spokoje, Tomáš Plekanec vás zdraví, je nahatej, takže ukazuje jenom hlavu. Tak tohle samozřejmě vystřihávat nebudeme, protože se snažíme být autentický, což nám vlastní, takže tak. Tak jenom, aby nám nerozložil myšlenkovej tok, tak když jsme vlastně u tyhle věcí, tak ty píšeš... Vlastně... Už právě neposlouchají, pokračuji. Tak... Ty ve svém příběhu popisuješ, že ty si neutrácela za třeba drahý oblečení nebo kabelky a tak dále. V tomhletom, do čeho jsi teda investovala ty, aby si třeba nedopadla tak, jako říkáš, spousta kolegyň, který žádali o předčasné vyplacení jako důchodu? Tak samozřejmě jsem jako byla si vědoma toho, kolik mě ta sezóna stojí a potom jsem vlastně si byla jako schopná spočítat, že nevím, jestli se zraním, nebo jo, jako že jsem si to uvědomovala v tom celkový jako šíři toho, že nepotřebuju, jako dobrý, teď jsem si vydělala krásný peníze, ale prostě nemám tu jistotu, že jako ještě rok, dva, tři budu hrát na stejné úrovni, že se mě nebudu zraněná nic, takže jsem si snažila vlastně jako naspořit dostatek takového toho polštáře, toho balíčku, když se něco stane, abych prostě měla klid na duši, že si to můžu v klidu jako zaplatit sama a prostě jako se tam zpátky vyškrábat, abych zase jakoby vydělávala ty peníze. To byla jedna z věcí a asi i to, že vlastně jsem, jako my jsme nebyli žádná jako nějaká bohatá rodina, takže jsme jako vlastně byli takový ekonomický v té rodině, ne, že bychom jako měli jsme všechno, co jsme potřebovali, samozřejmě na jídlo a tak a všechno, ale bylo to takový jako, že jsme jako hospodařili, že to nebylo, že jsme tady si jako kupovali drahé věci nebo tak, jako měli jsme to, co jsme prostě k životu potřebovali a to tak nějak člověk si pak přenese dál a samozřejmě jsem si občas udělala radost, jako nevím, i třeba tou kabelkou, ale už to bylo spíš takový, jako že jsem věděla, že už můžu, že vlastně mám jako ten poštářek tam mám a to je navíc a z toho si teda jako můžu ukrojit jako na něco, co se mně líbí nebo co mě udělá radost. No. Takže to si myslím, že je jako i pro ty sportovce obecně pro lidi asi důležitý, aby vlastně se naučili tady toho jako trochu hospodaření s tím, aby se nedostali pak do nějakých problémů. No. To, co mě zajímá, ten poštářek ležel v bance nebo jsi s ním nějak pracovala?
Tak to jako nejdřív ležel v bance, potom samozřejmě přes tu kariéru člověka jako sportovci, na ty se jako často jako lepí lidi, kteří jako jim nabízejí spoustu investic a možností a vždycky to vykreslí velmi růžově a bohužel jsem taky byla jedna z těch, co vlastně jako na tohle jako naštěstí ne nějak hrozně naletěla, ale taky jsem měla prostě investice, které se nepovedly a naštěstí i tam mě vlastně ségra zachránila, že měla tu vědomost, protože vystudovala biznis. Takže jakoby, když to řeknu, včas zasáhla, když jakoby, protože jsem se s ní o tom samozřejmě taky bavila, takže jsem naštěstí jakoby nepromrhala velkou část toho, ale v tom samozřejmě člověk musí být taky opatrný, protože samozřejmě ty investoři, který přichází s těma nabídkama, je mají vždycky jako, že jsou ty nejlepší, ale potom se to třeba úplně jako, takže taky člověk musí být takový jako, musí to diverzifikovat, bych to řekla. Jako rozumím, to si hezky zmínila tohleto. A ten fuck up, který jsem si prošla, tak do čeho jsi investovala? No, bylo to jako samozřejmě, to jsou ty jakoby investiční firmy, co to jakoby investují. Jako fondy nějaký? No, nějaký jakoby fondy, který pak samozřejmě šli do kytek a už se zpátky ne, jakoby neměli tendenci vrát. A bylo po penězích. Když jsi ještě říkala tam, že jsi seděla 10 let v tom hráčském boardu a starali jste se právě o ty důchody a tak dále. A říkala jsi, že těch hráček jako je hodně. Mně to v tenisu, že to je obecně ve sportu a ty studia jsou zejména v Americe, kde kolikrát je to hrůzo strašný, když se třeba se člověk kouká na ty hráče NFL, amerického fotbalu, nebo třeba NBA. Ještě pár let zpátky, nemám úplně poslední studie, ale vím, že pár let zpátky třeba ty hráči krátce po ukončení kariéry až 50% jich jako zbankrotovalo. Tak když třeba ty si do tohohle viděla, tak kolik třeba procentuálně hráček chtělo vyplatit předčasně ty důchody? To já to ani asi nedokážu říct. Jako, já jsem neviděla, jako my jsme nikdy nedělali statistiku procent, kolik to jako v tenise bylo, nebo spíš to bylo jako, že jako vlastně na každém tom meetingu jsme vlastně řešili nějaký případ, jo. A nemuselo to být třeba i jako někdy to bylo i třeba ze zdravotních důvodů, byly třeba nějaký případy rakoviny, kdy jako ta hráčka potřebovala jako na léčbu a tak, jo. Takže byly tam bohužel i takovýhle jako smutný případy, no. Takže prostě nevyhejbá se to žádnému sportu a jede to teda všude, snad to půjde dopředu, aby těch hráček a hráčů ohrožený tenhle tým bylo co nejmíň. Lucko, když se dostaneme zpátky jako k té tvý kariéře, jo. Vím, že to zmíníš v tom příběhu, ale když ti řeknu, jako teďka hned, jako když se ohlídneš za tou kariérou, co je první moment, který ti vykouzlí úsměv na tváři? Tak jako samozřejmě finále French Open proti Sereně, to asi jakoby, ale já vlastně jako nemám jako, že by přišel jenom jeden moment a spíš mě tam jako vyjede víc těch momentů, což je krásně říct takhle, jakože, že to nebylo jenom jeden velký úspěch, ale samozřejmě Fed Cupy, my jsme měli úžasnou partu a to, co jsme zažili jako hrát před vyprodanou O2 arénou, jako tyhle momenty, kdy vlastně což my běžně nezažíváme, protože my vlastně hrajeme pořád po světě ve všech různých krajinách, ale to publikum je roztříštěný, že když to jako jenom v tom Fed Cupu vlastně a teď už ani ne, protože změnili ten formát, tak hrát jako před jednotným publikem, který je jenom pro mě, jako vlastně jsem mohla zažít jenom v Česku. Že? Takže to byly krásné momenty. Olympijská medaile, prostě to taky, jako když tam člověk stojí, jako na tom stupni těch vlastně 3 oceněných a je tam, jako dávají mu tu medaili na krk, tak to je prostě taky moment, který člověk jako má jako nezapomenutelný, no. Popisuješ tohleto, A taky jsem měla úplně super parťačku, jako do 4 hře, ještě tu Bethany, že, s kterou jsme jako zažili 5 Grand Slamů v té 4 hře vyhraných a byla to prostě jízda, jako ona je prostě takový jako bláznivý, energický člověk, takže to bylo nejen jako úspěch, ale i jako radost na tom kurtě. Když právě tyhle ty věci, které tady říkáš, tak zmiňuješ ve svém příběhu,
těch titulů jako máš mnoho, jsi velmi úspěšná. My děkujeme za to, že jsi nás takový leta bavila a že tebe to bavilo. Já se zeptám na tu věc, kterou vím sám, že my děkujeme hlavně. Já se zeptám, protože to vím sám a to člověk pak zjistí až s tím odstupem času. Ty tituly jsou samozřejmě důležitý a jsou příjemný a je to potvrzení nějaký té cesty. Z druhé strany mě zajímají, ty jsi to trošku už tady naznačila, ty jako lidský dobrodružství, když se na to koukneš. Protože jsi tady popisovala třeba ten Fed Cup a já to z vás cítím. Já si pamatuju, když jsem se o tom bavil s Bárou Strýcou a ona právě říkala, že v té O2 aréně to bylo jedinečné a ještě když hrála ten poslední Fed Cup, takže říkala, že když byla v tom tunelu, než nastoupila, takže to bylo, že se jí na mé klepaly kolena. Že to jako nezažila, tak předpokládám, že ty tam budeš mít nějaký takovýhle podobné zážitky. No rozhodně, jako jednak pro nás, pro tenisty, hrát vlastně s týmem je unikátní, protože sice hrajeme ty čtyři hry, jak už jsem řekla, což je super, že tam člověk má vedle sebe parťačku, ale přece jenom je to něco jiného, když je najednou jako plný tým lidí, jo. A i s tím realizačním týmem samozřejmě je nás potom velká banda a takovou atmosféru vlastně tenista nezažije jinde. A my jsme byli opravdu jako banda, jako strašně fajn lidí a hrozně jsme se na ten Fed Cup těšili, když to třeba nebylo někdy jako programově úplně nejlepší pro nás jako jednotlivce, tak jsme se tam vždycky hrozně těšili. Měli jsme svoje rituály, tancovali jsme, prostě smáli jsme se, večer jsme se scházeli jakoby třeba u maséra, jako střídali jsme se na masáži, ale bylo nás tam vlastně, nechci říct, že celý tým, ale bylo nás tam hodně a přitom jsme prostě kecali a dělali si srandy a jo, že tohle bylo prostě jedinečný a naprosto skvělý a jak říkala jako Bára, že jako já jsem taky jako před tím nástupem do té O2 arény prostě zažila asi taky největší nervozitu, co jsem kdy zažila, protože člověk strašně nechce zklamat celý ten tým, jo. Ono je to jiný, když je tam jenom za sebe, tak si to prostě, jako když to řeknu, tak pokazí sám, jo, sám sobě, ale najednou tam je prostě zodpovědnost za celý ten tým a za celou tu i zemi, vlastně, když se hraje v Česku, tak to opravdu tak nějak celá ta naše země sleduje a člověk chce prostě strašně přinést to vítězství, takže ta nervozita pak je s tím uměrná. Čím to bylo, že vy jste byli tak výjimeční? Já si myslím, že i to, jaká jsme byli parta a samozřejmě jako jsme byli jako úspěšní, že byli jsme prostě Peťa Kvitová v těch letech, co jsme vlastně tam vyhráli ty tituly, byla jako neporazitelná, bych to řekla, vyhrála Masters, pak byla na Fed Cup, že, takže ta byla jako rozjetá obrovsky, já jsem taky měla jakoby výborný sezony, byla jsem v 10 nebo ve 20 jako aspoň ty roky a prostě jako jsme byli fakt, jednak jsme byli úspěšní tenistky jako individuálně a pak jsme byli ta parta dohromady, která si jako na ten týden jako se semkla a to si myslím, že byla naše jako obrovská síla. A to, co bylo, myslím, taky fajn, to, co normálně na té šňůře nezažijete a ty to popisuješ i ve svém příběhu, když jste získali tu bronzovou medaili v Riu a druhý den jste se přestěhovali, nebo pardon, přelítávali do Ameriky. Takže prohraješ sám, vyhraješ sám, kolikrát to není čas oslavit, ale ty Fed Cupy, tak tam, jaká jsi byla hráčka v tiebreaku? Myslím v tom večerním samozřejmě. Tak já myslím, že jsme to rozjeli všechny jako... že prostě jako byla to obrovská radost, byla týmová, takže o to jako se to umocní, že to máš s kým slavit, jako s velkou skupinou a tancovali jsme, slavili jsme, prostě byla to také krásné vítězství to bylo, tak to byla i krásná oslava. Asi pařmenka, jakože prostě to jedeš jako na plný obrátky a nepůjdu domů, a protože by si přišla o nějaký zážitek, nebo jak tohle máš? No já jakoby úplně jako nepiju. Já jsem třeba, mně se nikdy nestalo, že bych se jako opila tak, že bych o sobě nevěděla. To se mi jako za celý život nestalo. Já mám takovou nějakou jako záklopku, že mě strašně vadí ten pocit, když se mě jako začne motat ta hlava a vlastně jako bych mohla o sobě jako ne nevědět, ale vůbec nemít sama sebe pod kontrolou. A to mě strašně vadí, takže v tu chvíli já přestávám jako spít dál, takže se nikdy nezažila takový to. Jako člověk se napil do nálady,
ale vlastně ne do nějakého toho, jako že by pak tam někde padal pod stůl, takže pařmenka, jako ráda si zatancuju, tancovali jsme na baru, na stole, křičeli jsme, zpívali jsme, jako to samozřejmě všechno jo. Všechno proběhlo. Co piješ, když piješ? Piju, mám ráda jako pivo, víno, občas nějaký jakoby koktejl takovej mám ráda, ale spíš jako hořčí věci, třeba ten Aperol, nebo tady tohle z toho, jako, takže takhle, slivovici nebo tak moc, i když táta třeba pálí si slivovici, ta mě zachránila třeba v Číně kolikrát, musím říct, že jako dezinfekce super, ale není to pití, co bych vyhledávala. Jo, takže na výlety do Asie vždycky flašku sebou, ale kvůli tomu, aby z toho nebyl nějaký průser. Ano. takže tak. Teďka vlastně jsi se vrátila. Vrátila jsi se v Remeši takovým vlastně zvláštním způsobem. To byl návrat, který jsi asi nečekala, ne? No tak to nebyl jako vyloženě návrat. Ne, jasně, tak jak... Já jsem se vlastně rozhodla, nebo takhle jako chtěla, tím, že mám dvě neteře, který hrajou tenis, jedné je vlastně 15, druhé 17, tak holky hrajou moc hezky už ten tenis a říkala jsem si, že by bylo fajn, kdybychom si zahráli 4 hry, s každou, jako by to. Tím, že vlastně hrajou ten turnaj, ten legend a stejně jsem vlastně se vrátila jakoby do tréninku nějak, tak jsem si říkala, že nejvíc, co budu asi jako tak nějak ready, by bylo jako před a taky si zahrát třeba nějaký zápas. Rozehrát se. Tak se je rozehrát, ano. Takže jsme vymysleli, jakoby byla to taková jako celkem rychlo, jakoby na poslední chvíli vymyšlený, že si zajedeme jakoby do té Remeše. Dostali jsme vlastně volnou kartu, Emulka vlastně neteř dostala kartu do Kvaldy, mě dali kartu do hlavní, že si jako mám zahrát i singla a že nám dají teda tu kartu do té 4 hry. No ale bohužel vlastně, i když jsem jako se ptala jako agenta, tak co je potřeba, vlastně zařídila jsem si znova ten IPIN ITF, což je jako přihlašovací jako kód pro tenisty, tak i když tam člověk prochází různýma těma procesama, že vlastně mu vysvětlujou, jako že musí hrát fair play a tak vlastně všechny tady ty videa, tak bohužel jsem se nedostala k tomu, že je ještě jedno pravidlo, že vlastně pokud už jsem měla nějaký jako status vysoký a že oni udělali pravidlo, který bylo nejdřív na 3 měsíce, teď už je na 6 měsíců, že vlastně v rámci toho, aby asi lidi nedělali to, že se jako nadopujou a pak hned jako naskočí do tenisu a vlastně jim to asi ještě stíhá nebo takhle, že by měli velkou výkonnost, tak udělali, že 6 měsíců dopředu se musíš vlastně nahlásit, že se vracíš a musíš jako projít jako testováním nebo namátkovým testováním a pak vlastně můžeš teprve začít hrát, což já jsem jako po tady tom pravidlu neměla tušení a bohužel jsem se k tomu nijak jako by nedostala, ani supervisor na místě to nevěděl, turnajový ředitel to nevěděl a nechali mě ji odehrát vlastně ten první zápas a až po tom zápase mě přišel vlastně e-mail, že jsem nesplnila návratovou proceduru a že vlastně jako nejsem eligible to play, jako že nejsem vlastně, že mě jako diskvalifikují z toho turnaje, no. Takže to byl pro mě obrovský, jako teď mě přišel ten e-mail a si říkal, jako, proboha, co se děje, jako jo, hned jsem volala agentovi, co se děje, jako volala jsem agentovi, volala jsem samozřejmě i tomu z toho ITF, tomu hlavnímu a vlastně z toho vyšlo tady tohle, no, oni se mě vlastně i jakoby supervisor na turnaji, to se mě omluvili, že to taky nevěděli, že to měli vědět a asi i jakoby prostě nejsou propojení mezi sebou dostatečně, aby to vlastně není taky tolik těch hráčů, co se po konci kariéry vrací, takže prostě to takhle jako nešťastně dopadlo a toho tu 4 hry jsme si teda nezahráli, ale věřím, že jako to ještě naplníme, i když představím, že bych měla 6 měsíců dopředu jako se nahlásit teď 6 měsíců jako tam vyplňovat každý den, kde jsem a čekat, že mě někdo přijde zkontrolovat a teď ještě mám ty 2 děti a teď bych jako jim vysvětlovala, že maminka tady před nějakým pánem nebo paní čůrá do kelínku, protože jako
Proto je chce hrát? Je to takový, nevím, přijde mě to nedůstojný. Jako, jo, jo, souhlasím. Takže nevím, jestli úplně se mě do tohohle vlastně chce, ale ty pravidla jsou takový, já to jako respektuju, do určité míry to i chápu, ale oni teda i dělají nějaký výjimky, o kterou jako můžu zažádat, protože jako nejsem případ, který by se jako vracel plnohodnotně na tour. Takže uvidíme, no, já jsem to tak jako teďka nechala prostě, samozřejmě mě to zklamalo strašně, protože člověk má nějakou jako hezkou myšlenku, že to nějak jako bude, že pomůže třeba tý neteři, že si jako budeme mít ten zážitek a to, a pak vlastně to ztroskotá na takový jako věci. Si myslím neúplně jako, no, nechci říct nepodstatný, podstatná asi je, ale myslím si, že by to takhle úplně být nemuselo, protože oni stejně jako na těch 25, na takovýchhle malinkých turnajích jako netestujou, takže mě to strašně překvapilo, že to takhle jako, že to takhle je i jako, pochopila bych to asi na VTA turnaj možná, ale jako na malé 25 moc ne, no. Takže jsi měl takovou zajímavou zkušenost v oblasti šampaňského. Tak my jsme si to samozřejmě užili jinak, jako. Šampaňské tam mají vynikající. Které domy šampaňského jste navštívili? Byli jsme v tom pomes, tak nějak. Chtěli jsme jít do těch ostatních, ale už nebyl potom čas. Vím, že tam je ten... Pomery, tak. No, tak. Že je tam Moet taky, ale to už jsme pak jako, ono zase tolik času tam nebylo, s těma dětma ještě jako člověk nemůže si jako úplně jít a dávat jenom šampaňský. Teďko jsi na krásném turnaji v Lucembursku, kde mimo tebe tak je Kim Clijsters, Daniela Hantuchová nebo Andrea Petkovič, tak věřím, že tady si to užiješ, ale řekni mi do budoucna, samozřejmě teďko s Tomášem priorita je jasná, máte krásně dvě malí děti, který vám určitě dělají radost a i starost, jak to známe všichni rodiče. Máš už nějakou ideu, co by si chtěla třeba dělat? Tak přece jenom Olíkovi už je rok a půl, takže začínám přemýšlet, že už jako bych i něco zvládla, krom toho být máma, protože přece jenom pro mě jako priorita číslo jedna, jako moje rodina, starat se o ně. Ale dostala jsem nabídku od televize, že bych se mohla jakoby třeba nějaký komentování a tady tohle. Tady můžeš i říct i od jaký televize v klidu. Jo, já nevím, ono je to ještě tak jako... Jo, takhle, že ty to nesmí říct obecně, ale tady klidně jako můžeš zmínit jaká, to chápu, rozumím. To reklamě, no, ale nevím, radši to ještě nebudu okay. zmínit. Takže přemýšlím, jako jestli tohle by mě bavilo. Samozřejmě jako pořád v tom tenise mám nejvíc zkušeností a dělat někomu nějakýho mentora, ale zase ono dělat někomu mentora je takový, že tomu musí opravdu věnovat čas, si myslím, a já zase asi jsem takový sportovec, který prostě když už něco dělá, tak to chce dělat pořádně, takže zase to není takový, že jeden týden přijdu a pak se třeba měsíc neukážu, když kolikrát s těma dětma to je jako náročný, takže uvidíme, jak to všechno se vyvine. Ale vidíš se teda ve sportu? Asi se vidím ve sportu, nebo cokoliv se sportem jakoby spojenýho, protože tak nějak jako přece jen ty zkušenosti tam člověk má největší a chtěla jsem, jako moje vize bylo mít kavárnu, ale to je jako skoro v dnešní době strašně náročný a takových sportovců, co si otevřeli restaurace a pak zkrachovali, je taky velká spousta, takže nemám v tom asi, není to asi pro mě teďka prioritní, ale bavilo by mě jakoby takový to jako, baví mě ten, protože moje obliba jako bylo káva a navštěvování po světě různých kaváren a objevování těch jako vidět tam ty lidi, jak tam jako pozorovat, jako jaký jsou a jaký jsou ty kultury a to, a takže to mě bavilo, to mě oslovilo, ale třeba v budoucnu něco, no, uvidíme. Lucko, tohle je nádherně, že říkáš, v tomhle my sportovci jsme ohromně naivní, protože nás baví být v té kavárně a tak, jak říkáš, objevovat různé druhy kávy, dezerty k tomu, atmosféru, kultury, ale asi nikdo z nás, nebo velmi málo, kdo si dovede uvědomit, co za tím stojí za práci a proto ty sportovci s těma kavárnama a restauracema dopadají tak, jak dopadají. Takže já si myslím, že při nejmenším je dobrý to velmi zvážit. Tak, asi tak, no. Uvidíme. S Tomášem nás baví hrát ten pedal, nebo ještě v Americe je velký pickleball a tady to, takže... Já myslím, že uvidíme, co taky bude chtít dělat Tomáš po kariéře, takže to nějak
nějakým směrem to pak rozvineme dál. Budete mezi sebou minimálně soutěžit krásně dál, tak jako to děláte doteď. Mimo toho, že teda jste v Lucembursku teďka poprvé bez dětí, tak máte tam nějaký programy spolu? Byli jsme tady projít s průvodcem po městě, což byla ale taky jako aktivita od turné, takže jsme tam byli jako ta větší skupina lidí. Byli jsme na úplně klidném obědě. Nikdo nechtěl. byli jsme se podívat, jak hrála Kim právě, a to byli jsme na tenis, se podívat se na tenis, takže tak nějak jako si užíváme ten čas, jako že máme klid a pohodu. Lucko, na co se teďko nejvíc těšíš? Tak dneska se těším na zápas třeba, že si po dlouhé době zahraju, to by snad mělo být fajn. A že tam člověk bude hrát zase jakoby před lidma a těším se zase zpátky asi domů za dětma, to je asi nějaká retardace matky, že už jsem od nich 3 dny a už se mě po nich zase stejská, ale mám radost jako z takového toho každodenního procesu, jakože ráno člověk se na ně usměje, ty děti a to, a takže jsem spokojená. Říká Lucie Šafářová, dnešní host Bez frází plus. Lucko, děkujeme pěkně za milej, příjemný rozhovor. Přejeme ti, ať se ti daří, ať se bavíš tenisem, ať bavíš svý blízký, ať jako rodina vám to šlape všechno dohromady, ať už budete dělat cokoliv. Divákům a posluchačům připomínám tvůj titulní příběh pod názvem Bonus, který je součástí 6. knihy Bez frází a již teď si ji můžete koupit na našich webových stránkách. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou. Já děkuji a přeji vám všem hezký den.